YouTube telefonu. Pane premiére, hrůza, všechno hoří! Co prosím? Dostali jste na ministerstvo, vyhazují nás, ok? Jakože potom nic nevím, tak volali jste hasiče, vykryjte budovu, nebo dělejte... Co? Prank, bro! Já jsem zapomněl, že volá ministerstvo pranku. Zase jsme vás dostali, pane premiére, zas. Podívejte, na tyhle ty vaše dementní fóry byl zvědavý možná někdo 3 roky zpátky, ale v téhle době už nikoho nezajímáte. Takže víte co? Ruším vaše ministerstvo s okamžitou platností. Ale počkejte, přece to by bylo ukvapené. It's a prank. Vy jste žertéř, pane premiére. Já už podívejte, jsem viděl... Prank je to, že je to prank. Čili to není prank, což byl celou dobu ten prank. Prosím, co... Zbalte si krabice a vyklejte budovu! To. Pane premiére, přeci nemůžete jen tak zrušit celé ministerstvo, to... Jak pak bych nemohl? No, měli by to schválit... Lidé, co si budou myslet? Přesně to, co jim řeknu já. Jistě. Premiér YouTube u telefonu. Tady ministryně módy a životního stylu. Dobrý den, pane premiére. Já už nemohu, nevydržím, nezvládám, neunesu. Musíme vyřešit problém. Ježiš, tak jsem s tím. Podívejte, musíme zakázat testování kosmetiky na zvířatech. Paní ministryně, na tom plošně pracuje Evropská unie už teďka. Jistě, ale co taková lajka? Jak k tomu přijde? Na to už je pozdě. Té nikdo nepomůže. Lajka, myslíte toho psa, jak ho Sověti vystřelili do kosmu? Kosmetika, vždyť to říkám. Kosmetika a zvířata, to prostě nejde dohromady. Vždyť já tady teďka čtu článek o tom, že tam ten pes umřel. Počkejte, v jaké jste rubrice, paní ministrině? Historie. Jo, a já se říkala, proč jsou všechny fotky v černobílém filtru, vidíte? No, vidíte, ale, tak... Ještě tady píšou něco o srážce paletek, to bychom také měli vyřešit. Paletek? No ano, píšou tady, že v galaxii Andromeda se srazily paletky. Na jaký web vlastně koukáte? Kosmetika.cz? Jste si úplně jistá? Jo. Pardon. Kosmonautika.cz, jo. No, já se přehlídám. Takhle, paní ministře, já vám to shrnu, jo. Vaše ministerstvo operuje především na teoretický bázi, což znamená... Nikdy! Prosím? Pardon, no, tady, pane premiére, se můžeme bavit o základové bázi, rozjasňovací bázi, vyhlazovací bázi, ale rozhodně ne, to je teoretické. To jste viděl někde v Tesku za regálem, ne? Halo? Halo? Zítra budu mít na stole její rezignaci, jestli ji vůbec vládne napsat. No, ale koho chceme dosadit místo ní, pane premiére? Je to jedno, posaďte tam třeba lajku pro mě, za mě je furt lepší než tahle ta kosmonautka. Paletka, YouTube. Halo? Halo? Máme ministerstvo němoty, nebo... Pardon, tady ministerstvo trendu, já jsem trochu takový zmatený, poslední dobou koukám na ten TikTok a... Na co? Chtěl jsem říct na videa z TikToku nahraný na YouTube, v kompilacích, no. Podívejte, pane ministře, laskavě pokračujte ve vyrábění slizu a TikTok přenechte ministerstvu cringe, tam na něj mají celý odbor, ale s vámi mám ještě nějaké nevyřízené účty. Se mnou? Ano, s vámi, sledovanost padá, kde jsou nová dramata, nové kauzy, další influenceři, kteří jsou tak odtrženi od reality, že jim nedochází, že neumí zpívat a vydávají písničky. Pracujeme na tom, snažíme se, děláme, co je v našich silách. Tak pohněte zadkem, jde vám to jako Česku dálnice, posaďte někoho za volant, strčte mu do ruky mikrofony, to není to tak složitý, mějte se hezky, naschle. Moji ministři jsou banda neschopných idiotů, tímhle tempem skončím na hřbitově vedle Vajnu. To už nemůže být horší tohle, nemůže. Tady ministryně módy a životního stylu, máme další problém. Ne! On zavolá a řekne, že to byl prank, za chvilku zavolá, já to cítím v kostech, to...